Danny, mám zavolat pomoc? Danny, radši zavoláme pomoc. Kolik je hodin? Skoro 3:45. Kdy jsi přišel domů? Asi ve 4 ráno. Jsi v pořádku? Doufám. Ne, jsem v pořádku. Jak se máte? Ujde to, ale máme zase hlad. Ty máš hlad vždycky.
To není fér. Já vím. Dva hladové krky. Ještě, že to uznáš. A kdy tě uvidím? Asi 7. Danny, zkus to dřív. Dobře. Miluješ mě? Miluju. Televízia Joj uvádza. Sám proti teroru. V hlavních rolích. Dále hrají se vzhůru! Rychle! Pane bože! Záchranku! Dostal terora! O'Briene, z tebe bude hrdina! Hudba. Výprava. Kostýmy. Střih. Kamera, vedoucí výroby, podle románu, scénář, produkce, režie. Hej, Benny, pojď sem. Potřebuju s tím cvokem pomoc. Na co trénuje? Na olympiádu? Asi tak, ty si čáku. Tak do toho. Tak. No. Dělej. Do toho. Ukaž se, no. A tak. A nahoru. A skvěle. Dělej. Nepovoluj. Nepovoluj! Do toho! Nepovoluj! No tak, vydrž! No! Vydrž! No a je tam! Vydržet! Ryby zítra berou.
V kolik? V 5 ráno. Nesnáším ryby. Hlavně v 5 hodin ráno. Možná počkej. A ty je rád, co? No jo. Nevejde se sem. Co jsi říkal? Říkám, že se sem nevejde. Jen klid, místa je tady dost. Počkej a uvidíš. Ani bys nevěřil, kolik už jsem toho vyházela. Jo, to vidím. Nesmíme zapomenout na těch 6 krabic v garáži. Kej, posloucháš mě? Říkám, že se to sem nevejde. To byl jen vtip. Nepoznal jsi to? Uděláš pro mě něco? Co? Přineseš mi něco? Co pak? Myslím, že jsi někde nechal smysl pro humor. Jestli nechceš, tak to nedělej. Poldové mají právo si to rozmyslet. Nic si nerozmyslím. Jsou to jen samé zbytečnosti. Co? To nejsou zbytečnosti, Danny. To jsou věci, které jsem dostala od No, jasně, já vím. No dobře. Žádné zbytečnosti to nejsou. Stalo se něco? Je zpátky. Ta noční můra. A Danny, promiň. Jak to, že se to vrací? 6 měsíců terapie a nic. Jsi můj nejlepší pacient. Tady je výsledek. Není nic divného, že se to čas od času vrací. Už je to víc než rok. Tak proč teď? Protože teď hodně pracuješ. Musíš se uvolnit. A mám skvělé řešení. Matrace tu zůstala. V tvém stavu? Jsem těhotná, ale ne mrtvá. Víš, co si myslím? Že jsi to už zapomněl. Já? Ano, ty. Jsi roztomilá. Já vím. Ty taky. Ne. Nesváděj. Kdo svádí? Ach, můj bože, nezapomněl jsi. Hezké, Simone. Ale už musíme jít. Tak pojď. Odchod, Simone, no. Tak pojď. Musíme jít. Dobrý den, doktore. Dobrý den. Mm-hmm.
Simon? U sebe. Už jsem vylejzal z postele a ona mě stáhla zpátky. Znova jsem se snažil vylézt, ale ona mě zase stáhla zpátky. Proto jsem se o pár minut opozdil. Výmluvy! Já vím, že to nemáš lehký den, i když je těhotná. Musíš být strašně nadržený. Přesně tak. Tahle pracovní doba mě zničí. Jo, s tím souhlasím. Tebe to baví? Jo. Slyšíš? Jeho to baví! Poslouchej, moje zdroje mě ujistily. Moje zdroje stojí za hovno. Ani Viktor, ani drogy, zkrátka nic. Ale nech si ty keci. Poslouchejte. Doktor John Highwater, ředitel Camdenské státní nemocnice, oznámil, že Simon Moon uprchl v ukradené dodávce na prádlo, ale ztratil nad řízením kontrolu a hned před nemocnicí se zřítil i s dodávkou ze 400 metrů vysokého útesu do Snake River. Moonovo tělo dosud nebylo nalezeno. Simon Moon byl po 3 roky držen v Camdenském státním vězení. Bylo na čase. Jo, dobře mu tak. Hele, Bebo, sledoval jsi včera Lakers? Ne, u nás ještě nemáme kabel. Co tě myslíš, bydlíš přece na Plutu, ne? Ne, na Tarzaně. Na Tarzaně? Vidíš tamhle tu loď? Vidíš je? Jo, vidím. Myslím, že horší vejce jsem ještě neměl. Počkej si na toast. No klidni se, pojď na kafe. Hej Joe, pěkně plný. Už jdou. Klid. Dej mi trochu toho svýho slavného kafe. Taky. Kdo je to? Bratranec Carlos. Tvoj bratranec? Carlosi. Tu que patado? Mexico vienes amigo. Si. Díky. Jdeme. Něco tady smrdí, kámo. Vidíš tamhle ty dva chlapy v autě? Buď to budou Poldové, nebo Hošani. Sakra. Doufám, že Hošani. Amigo, jdeme. Vypadá to, že bude sněžit. Vidíme se na ledě. Jdu s tebou. Viktore! Ty taky. Co se tady děje? Však ty víš, kde zaplatil 100 kafe. Položte to na zem oba. Odhoď to pomalu. Jdeme, no tak! Padáme močku, sakra!
Tak se mi zdá, Viktore, že máš dvě možnosti. Buď upleveš, nebo se vzdáš. Zbavím se tě jako zlozvyku. No, tak to je třetí možnost. Tak už se vzdáš? Tak co teď? Jsem z ulice, teď to poznáš. Dobře. Teď? Zabiju tě. Tuhle možnost neznám. Pomoc! Utopím se! Jedenáct měsíců dávají tohle místo do pořádku a stejně nejsou hotovi. Víte, jak dlouho to je? Málem rok. Tři lidi jsou nemocní. Jsou snad pitomí. Myslím, že zlatý list chybí. Tak, Betty. Betsy. Betsy, vy jste reverendova dcera, tak doufám, že vy mě neokradete. Určitě mě chápete. Za 23 let jsem se naučil, že pomocníci kradou. Na něco se zeptám. Neokradete mě? To ne. Dobře, v kanceláři si vemte uniformu a jděte nahoru. Převlečte se a vraťte se. Znamená to, že mám práci? Ano, máte. Ach, děkuju vám, moc vám děkuju. No, prosím. Ano. Franku, doleva, slyšíš? Já mám práci. Haló, manažer. Ano, dobře, šampaňské. Samozřejmě. Já mám práci. Jsi na dobrý cestě, Betsy? Nejdřív něco s vlasama. Pak manikuru. A nakonec přítele. Tato je radost. Malé pici? Řekl bych, že starosta nebude jíst malé pici. Rozumíte? Chcete zjistit pohlaví? To se dá. Jistě. Tak co? Dobře. No, ona je... Ona? Je ve vzorné poloze. Je to holka? Ano, je. Je to holka, hele. A je zdravá jako řípa. Jo, na to jsem přišla, když kopala, ale teď bych chtěla vědět, kdy to přijde. Každým dnem. To jste říkala minule. Taky jsem si to minule myslela, jenže nezáleží na mě, ale na ní. Je trochu tvrdohlava. To máme v rodině. Víte co? Vemte ji na nákupy. Aspoň se odreaguje. Jdeme nakupovat. Slečno Hammondová, jste tady? Slečno? Zatracený děti. Už se nedá věřit ani reverendově dceři. Budeme teď muset vymyslet jméno. Co takhle manželé O'Brienovi? Mluvila jsem o naší dceři. A já zase o nás. Oh, Danny, už jsme o tom mluvili. Víš přece, jak se těžko rozhoduju. Byl to pro mě vždycky problém. Jak dlouho mi trvalo, než jsem se rozhodla mít dítě. A pak, než jsem se k tobě nastěhovala. A teď svatba? Děláme to pospátku, viď? Pospátku, popředu. Není to jedno? Určitě si řekneme ano ve správnou chvíli. O, oh, můj bože. A hned jsem zpátky.
Vážně ty šaty chcete? Ano, chci. Jsou to nádherné šaty, ale... Ano, jsou. Jsou dost přiléhavé, víte? Už si to brzy budu moc dovolit. Berete kreditní karty? Ano. Dobře. Chcete i pásek? Ano, chci. Dobře. A můžete je prát v pračce. Jsou to krásné šaty. Ano, to jsou. Měli jsme s nimi velký úspěch. A je to čistá bavlna. Dobře. Nemusíš vypovídat. Díky. Jo, tady ho máš. Co udělal? Běžel nesprávným směrem. Pane, tahle čtvrť už nebude, co bývala, díky vám. No, ale nebylo to lehké, víte se, ne? Tak pojďte. Váš nový film se jmenuje Válka a láska. Jste s ním spokojená? Myslím, že je to vzrušující a napínavý film. Jsem velmi spokojená, díky. A co fámy o vašem partnerovi? Víte, jak to média přehánějí. Už se na film těším. Díky. Děkuji. Na moment. Starosta Los Angeles. Ctihodnosti, tak významná noc. Jaký máte pocit? No, Bille, dá se říct, že oslavujeme úspěšnou spolupráci mezi občany tohoto města a jeho vedením. Myslím, že na pokraji rozpadu jsme vrátili Wilternu jeho původní krásu. Opravdu. Jak se máte? Rád vás vidím. Chutná šampaňské? No, samozřejmě. No, děkuju. Ahoj. Vyšlo to, vyšlo to. Udělal si to dobře. Přišel za vámi dnes Hansen? Jo, neprojde to. Sakra, stejně je to hlupák. Jak se vede? To je George, manažer divadla. Vypadáš skvěle. Děkuji. Hele, podrž mi to. Proč? Musím čůrat. Představení začíná za 5 minut. Neměj péči. Je z dovozu to šampaňské. Doufám, že chutná. Je z... Francie? Ne, z Indiany. Z Indiany. Spolehněte se. Pane starosto, tamhle je Jarlovský. Chcete, abych ho sem přivedl? Nalačno, raději ne. Každopádně se s ním musíte vidět. Jak se máte? Ano, s radostí. Jo. Jen ať si chvíli počká. Bavíte se dobře? Rád vás opět vidím. Ahoj. Ahoj, jak se vede? Já dobře. Díky. Dobře. Čemu ten spěch? Stejně se nikdy nezačne včas.
vláda do toho projektu vložila víc než 14 milionů dolarů. Pojďme, pojďme. Jak se vede, Scotty? Máme tady herečku Ginger Franksovou. Byla včera v noci naproti na premiéře. Její manažer říká, že ji viděl jít na toaletu. Musím s tebou mluvit, hrdino. Co chce? Řekne ti to sám. Co ty na to? Můžu jít už konečně domů. Kdo je to? Její manažer. Sakra, hrdino, říkám, že s tebou chci mluvit. Sele, jestli mi ještě jednou řekneš hrdino, vytrhnu ti jazyk. Co tě tak naštvalo? Tak co chceš? Co tě starosta? Vypadá to, že tu holku má na svědomí Simon Moon. Simon Moon má být po smrti, Sele. Ty to víš, já to vím, jenomže tady to nikoho nezajímá. Novináři v tom cítí Simona Moona. A starosta nechce, aby se to rozkřiklo. Do toho divadla se vrazilo 14 milionů dolarů, tak se nemůžeš divit. Co vlastně chce? Na pátou odpoledne naplánoval tiskovku, tak tam buď o půl hodiny dřív, chtěl by tě seznámit s projevem. To je všechno. Prověř, jestli došlo k sexuálnímu zneužití. Jo. Hele, Danny, promiň, že se v tom zase musíš vrtat. Já vím, že už toho máš dost. Zřejmě to nestačí. Ať už je vrahem kdokoliv, je jisté, že to musí být psychopat. Takže třeba někdo jako Simon Moon. Už vím, proč jste volal. Vysílalo se to v televizi. Jo. Yeah. Já vím. Myslíte, že to přežil? Doufám, že ne. Ale když mi řekli, že nemohli najít tělo, něco uvnitř mi říkalo, že něco tak zlého jen tak lehce neumře. Vzpomínám si na ty povídačky o tom, jak jste dostal Simona. A jak jste říkal, že na tom není nic hrdinského. Věřil jsem vám. Jste jeden z mála. Pane bože, vždyť jste se z toho musel strachy podělat. Dobře. Nevím, proč mají chlapi takové potíže, když mají přiznat strach a zatím na tom není nic špatného. Postavil jste se proti příšeře. Muselo to být opravdu těžké. Proč je neznásilní? Nedělá to kvůli sexu, má rád zabíjení. Proč je neženy? Mám teorii, že ho možná jako dítě zneužila, sexuálně zneužila matka. A proto teď zabíjí. Takhle jí to oplácí. Ale jedno vím naprosto jistě. Dal jsem mu nejrůznější testy a všechny vyšly na nulu, takže mu to vůbec nemyslí. Všechno pouhý instinkt. Takže když se mu něco líbí, tak si to zabije. Tak nějak. Je mi líto, že vám asi víc nepomůžu. Jo, díky za snahu, doktore. Ještě jednu věc. Nezapomeňte, že Simon je zvíře a jako všechna zvířata se musí někde schovat, mít nějaké místo, kam by si mohl třeba i nosit své oběti. Řekněme, že s tím strachem máte pravdu. Co s tím? Tady se těžko radí. Všichni máme běsy a žijeme s nimi.
Doktore, co když nechci? Máte snad jinou možnost? Co je to? Ahoj, jak to jde? Skvěle, mám totiž ten nejlepší den. Hele, já vím, že už jsem ti to říkal, ale jestli chceš dělat nějaké změny v bytě, pust se do toho. Ah, mám tě ráda a už jsem na to myslela. Přišla kolíbka. Je rozkošná, už se nemůžu dočkat, až ji uvidíš. Jak se máš? Jde to. Nějaké problémy? Tvoje dcera si z mého břicha udělala boxovací pytel. Chce prostě ven. Hele, už musím jít. Večer si odpočni, ano? Dobře, pospíchej domů. Ahoj. Mám tě ráda. Moc. Ahoj. Chcete se projet, pane? Ne, díky. Jasně. Co blbneš, vylekal jsi mě? Myslíš, že ty mě ne? Kde jsi byl, Dwighte? Dole je pěkný zmatek. Nějaký reverend tam šílí a řve, že pohřešuje dceru. Hádej, kde ji viděli naposledy. Ve Wilternu. Detektive O'Brien, nemůžete nám sdělit podrobnosti? Taro se vrátil. No tak, Denny, veřejnost má na to právo. Vždycky lidé mají právo na informaci. Nemůžeme mlčet věčně. Skončete prosím ten make-up. Kde je ten O'Brien? Ano, píšu si to. Ahoj, Denny, jdi dovnitř. Ano, černé šaty, ano. Ježíši, Kriste, O'Brien, kde jsi? Dobře, Harriet, řekněte, že jsem hned tam. Tak, už dost. Zajisté, všechny znáte. Mám pocit, že se z toho tisku asi brzo zblázním. Simon Moon, no. A protože vy jste ten, kdo ho tenkrát dopadnul, řekněte jim, že ta herečka není jeho práce, jo? To nemůžu. A proč ne? Myslím, že to je on. Ale O'Brien, to nemyslíš vážně. Stala se přece jen jedna vražda, policie to ještě neuzavřela. Ptal jste se na můj názor. Podle čeho soudíte? Podle ohledání těla. Víc nic? A včerejší zmizení té dívky, obě byly naposled viděny ve Wilternově divadle. To nic nedokazuje. Dobře, čeká vás tiskovka. Ne, ne, sakra. Chtějí to slyšet od vás. Denny, to je pro tebe. Promiňte, pane starostole, říkali, že to spěchá. Zpráva z laboratoře říká, že nebyla sexuálně zneužita. Nepochybuji o tom,
že je to Simon Moon. Ráno si mi říkal, že by měl být mrtev. Říkal jsem, že je to možné. Vždyť je to šílené. A jestli přežil, není možné, aby čekal tak dlouho na první oběť. Kdo tvrdí, že čekal? Pravděpodobně má tu svoji skrýš plnou mrtvol. Tak proč by nechával tu herečku v parku? Třeba se mu nelíbila. Kdo to má vědět? Jeho myšlení není... není normální. Já nevím. Vytváříte velmi depresivní scénář, O'Brien. Mám pro vás ještě jeden. Před pár měsíci se Moon vrátil do Los Angeles. Mokrý. Raněný. Hledat nějaký úkryt. Narazil na Wilternovo divadlo. Opuštěné. Zabedněné. Tak jako Sinbad. Vlezl dovnitř. Usadil se tam. Zařídil se a... co se nestalo? Vy se rozhodnete vyhodit 14 milionů dolarů a dát mu dům do pořádku. Otevřete dveře a pozvete celé město rovnou do jeho obýváku. Nemám pravdu? Pane starosto, prosím, už čekají. Co kraherět za minutu? Dobře, dobře. Teď bych se s vámi rád na něčem dohodnul, O'Brien. Jestli je dohoda synonymum pro lež, tak ne. Kdo jste? Polda, co si myslí, že všichni politikové se starají jen o hlasy? Každý máme své zájmy. No dobře, a jaké si myslíte, že mám zájmy já, O'Brien? 14 milionů a svůj renovační projekt. Jste úplně mimo. Sakra, O'Brien, žiť mluvíš se starostou. Kdyby to mělo zachránit život jediné ženy, srovnal bych zítra to divadlo se zemí. Nezajímají mě peníze, zajímá mě veřejné blaho. Před 3 lety Simon Moon zavraždil 22 žen, ale dalších 12 zabili cvoci, co se chtěli dostat do novin. Jestli, říkám, jestli se ten maniak vrátil, tak vám dávám ve všem za pravdu a navrhuju, abychom ho izolovali. Řekněte světu, že už je po něm. Nechte krev na jeho rukou. Držte ty blázny mimo ulice. Mám v úmyslu ochránit životy, O'Brien, a to vaše polovičaté moralizování nepotřebuju. Potřebuju pomoc. Možná. Ale mám podmínku. Jakou? Budeme mít ve Wilternově divadle policistů. Máte ho mít. Pane starosto. Dobře, dobře. No tak jdeme, ať už to máme za sebou. Pojďme. Starosta Bronson se spolu se svým asistentem Kepelim a detektivem O'Brienem zúčastnil tiskové konference. Zajímalo nás především, zda Simon Moon, neboli Terror, jak bývá občas nazýván, je zpátky v Los Angeles. Dobře, tak začněte klást otázky. No, pane bože, jedno po druhé. Mary Lou Steins. Pane starosto, proslýchá se, že dnes ráno byla u Wilternova divadla nalezena mladá herečka, pravděpodobně oběť Simona Moona, Terrora. Je to pravda? No, jak jistě víte, pozval jsem na dnešek detektiva Dannyho O'Briena a opravdu jsem ještě neměl možnost prodiskutovat výsledky pátrání. Takže já jsem pozvu detektiva O'Briena osobně a odpovědi na tyto otázky se dozvíme společně. Detektiv O'Brien. Viděl jste tělo, pane O'Briene? Je to Simon Moon? Byl to on, kdo zabil tu dívku ve Wilternu? Ne. To je vše? Jo. Tvoje matka mi přála k narozeninám. To je milé. Udělal jsi mi radost. Na ten večer se moc těším. S tím místem jsi měl pravdu. Opravdu se tam všechno nevejde. Tak vidíš. Dobře, jak vypadám? Pečlivě zvažuj slova. Hmm.
Úžasně, vážně. Vypadáš dobře. I s tím břichem? No, jak jistě víte, pozval jsem na dnešek detektiva Dino. Počkej, není to ta tiskovka? A opravdu jsem ještě neměl možnost prodiskutovat výsledky pátrání. Takže já sem pozvu detektiva O'Briena osobně a odpovědi na tyto otázky se dovíme společně. Detektiv O'Brien. Viděl jste tělo, pane O'Briene? Je to Simon Moon? Byl to on, kdo zabil tu dívku ve Wilternu? Ne. To je vše? Jo. Pečlivě zvažuješ slova. A to je všechno, co nám sdělil člověk asi nejpovolanější. Detektiv Dan O'Brien, který se, jak si možná vzpomínáte, skoro před 3 lety vysloužil přezdívku Hrdina, když bez pomoci zadržel Simona Moona, známého jako Terror. Tady Tiulíková, živé zpravodajství pro 5. kanál. A teď zpátky do studia. S tím hrdinou by měli přestat. Lidi potřebují hrdiny. Neměl by se nechávat tak vyhecovat. Dělej z mě něco, co nejsem. Od té doby si tu přezdívku vysloužil nejméně 100krát a všichni to vědí. A teď otočíme list, nebo na tu večeři nepůjdu. Odmítám celý večer poslouchat, jak se můj budoucí manžel ponižuje. Na svůj stav si dost neomalená potvůrka. To víš, Velšanka. Dobrý večer. Dobrý večer. A pro mě je to trochu těžší. Děkuji. Díky. V pořádku. Co ty na to? Velmi působivé. O to taky šlo. Dobrý večer. Dobrý večer. O'Brien. Pan O'Brien, jistě. Dobrý večer, madam. Dobrý večer. Prosím, váš stůl je připravený. Následujte mě. Promiňte. Pane, dovolíte? Stačí kousek. Děkuji vám. Prosím. Ještě trochu, prosím. Omlouvám se. V pořádku? Díky. Přeju hezký večer. Líbí? Oh, Danny, jsou nádherné. Kartička. Miluju tě. Tajný ctitel. Tajný ctitel. Ať je to kdokoliv. Objednal šampaňské. Tajný ctitel asi zapomněl, že když jsem v jiném stavu, tak bych moc pít neměla. Jo, to je fakt pro mě. Já... Jen trochu. Všechno nejlepší. Ahoj, Cizinče. Vypadáš skvěle. Co je ti? Jsem tlustá, stárnu a navíc mám strach. Jsi těhotná. Musíš být tlustá. Ale hrozně ti to sluší. Vážně. Děkuji. Objednáme si. S jídlem se cítím líp. Prosím. Děkuji. Prosím. Díky. Bylo to vynikající. To není všechno. Narozeniny jsou jednou za rok, na blahopřání máš nárok. Vše nejlepší, drahá Kej, celý rok se hezky měj. Něco si přeji.
Kam se díváš? Na rozstřikovače, vím, že za chvíli spustí. No tak si něco přeji. Svoukni svíčky. Mohl bys jim říct, ať to odnesou? Nelíbí se ti? Líbí se mi moc. Chyba je někde ve mně. Připadám si hrozně zmatená. Nikdy jsem si nemyslela, že bych mohla být takhle zmatená. No tak, zlato, svoukni svíčky. Něco si přeji. Přeju si, abych si nepřipadala tak zmateně, to si přeju. I když... Přeju si, abych měla zase ten malý byt, to byla moje nezávislost. Přeju si, abych měla málo času. Myslím, že vážně potřebuju práci Denny. Přeju si, abych mohla vrátit zpátky kalendář. Aby mi nebylo 36. Ale je. Taky si přeju, abych se nemusela tolik bát, aby dítě bylo normální. A taky si přeju, abych vypadala trochu jinak. Na jedny narozeniny je toho dost. Všechno bude v pořádku, slibuju. Slibuješ? Přísám. Mám zase hlad. Máš pořád hlad? Jsem ráda, že divadlo nedoplatilo na Los Angeleskou bourací mánii. Jen se podívej, není to nádhera? Jo, je. Nezdržíme se tu dlouho, jen musím mluvit s Billem. Jo, jo, chlap s ženskou a já s magneťákem. Vystřídáme to, já už nemůžu. Ahoj, Kay. Ráda tě vidím. Já tebe taky. Jsi nejkrásnější těhotná ženská, jakou jsem kdy viděl. Že to říkáš všem těhotným? Ne, většinou před nima utíkám. Ne, nebudu tě objímat. Posledně si mě málem udusila. Jo, seznamte se, George Denkis, manažer divadla. Těší mě. Slyšel jsem, že za tuhle práci vděčím tobě. Mně neděkuji. Jen jsem se zeptal, kdo je nejhloupější. Vybrali tebe. Jak to s ním vydržíš? Lehké to není. To chápu. Chce někdo šálek kávy? Já ne, díky. A co ty? Mohla bych dostat trochu vody. Jistě, tudy. Omluvte nás. Hmm. Pojď se projít. Jo. Co je? Hledáme Simona Moona. Simona Moona? Myslíš, že se tady ukáže? Nemyslím, že se tady ukáže. Myslím, že už to je. Jak to víš? Cítím to. Jak je divadlo staré? Z roku 31. To dítě vám moc přeji. Děkuju. Moje žena měla císařský řez, ale dopadlo to dobře. Naše dítě teď vypadá jako andílek. Ne jako já. Mám u sebe fotku, jestli se chcete podívat. Jistě. Rád ji ukazuju. Tady je. Není krásná? To je nádherné dítě. Ano. Všechny děti jsou hezké. Vaše bude taky hezké. Omluvte mě na chvilku. Halo, manažer? Ne, vy máte být... Promiňte. Moment, ano. Toalety. Nahoru a doprava. Díky. Hele, kámo, chceš mi snad říct, že mě to tu nebaví jen proto, že mi chybí teplá postel a horký tělo? Jestli chceš, můžu za tebe sehnat náhradu. Jen klid, Denny, to byl jen vtip. Pak tady ber ten úkol zatraceně vážně. Provedu. Slibuju ti to. Dobře. Když tak mi zavolej. Jasně. Když uslyšíš cokoliv. Každý zvuk. Platí? A? K.
Kde je? Není, není čas. Kde je Kay? Šla na toaletu. Tak zítra ahoj, papa. Je to nutné? Je. Půjdu s tebou dovnitř. Danny? Počkám u dveří. Tak já s tím počkám domů. Dobře. Zkusil jsem prodávat Bible po domech. Nic moc. Chápu. Pak jsem zkusil prodávat životní pojistku. Na celý život. Tak a eterno. A jak jste se dostal tady k tomu? Otec mé ženy je majitelem divadla. Aha. Máte tady k tomu náhradní klíč? Jo. Nezapomeň, když něco uslyšíš. Kay, vem si toho chlapa domů, prosím. Tady. Dobře, jdeme. Dobrou. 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 Mám pro každý případ nechat svítit všechna světla, nebo nechcete? Jen bezpečnostní. Jakou hudbu posloucháte? Mozarta. Jo. Mozart. Dobrou. Dobrou noc. To bylo kvůli Simonu Moonovi? Nechceš. Nechceš mi o tom říct? Jo. Co je ti? Danny. Sakra. Dýchej, zlato, dýchej. Tak vidíš, holka, už je to tady. Dýchej, dýchej. Myslím, že se to vrací každých 5 minut. Opatrně. Je klid. Klid, klid, klid. Danny. Danny. Co? Kde jsou k sakru všichni? Danny, potřebuji pomoc. Sakra. Klid. Jenom klid. Klid, dobře. Jdeme. Dýchej, dýchej, dýchej. Klid. Vrací se to každé 3 minuty. Hned zavolejte doktora. Jak se jmenuje doktor? Doktor... Doktorka. Doktorka, je to žena, doktorka. Heskincová. Heskincová, jo, Heskincová. Doktorku Heskincovou, prosím. A už zase. A už to nikdy neudělám. Dýchej, dýchej. Dýchej. Jak se jmenuje? O'Brienová, ne, Kennedyová. Ano, máte tady paní Kennedyovou. Ano, má porodní bolesti. Dýchej, víc, víc. Dobře, víc. Už je na cestě. Víc, výborně. Výborně. Dej!
Kde je ta doktorka? Přijde hned. No, kde bydlí? V New Jersey? Jen klid je na cestě. Držte ji za ruku. Řekněte jí, že jste na ní pyšný. Jsem tebe pyšný. Bude to hotové dřív, než se naděješ. Uvidíš. To... Nedrhněte ji, když. Do prdele. Hele, příteli. Dobře, omlouvám se, platí. Nečekal jsem tu nikoho. Myslel jsem, že vlezu dovnitř a trochu si zacvičím. Nechtěl jsem rušit, rozumíš? Hele. Nechci žádný problémy a ty taky ne. Aspoň doufám. Já si vezmu svoje věci, jo? A budeme si 50-50. Nechám tě tady, o samotě. A nikdo tě nebude rušit, jo? Ležte klidně. No, co je? Co je s tebou? Je nádherná. Mám dvě krásné holky. Narozené v jeden den. Co říkáš na Angelu? Angela. Denny, Kay teď potřebuje klid. Klidně jděte domů. Vyspěte se. Hej, jen si dám trochu kafe. To je v pořádku, klidně sedí, neměj strach. Já ne, nejsem unavený, vážně, je mi fajn. Holo, Bile. Denny, tady Dwight. Bohužel, Denny. Co divadlo? Bridges tam teď má armádu svých lidí. Denny, našli jsme jeho pouzdro přehozené přes sedadlo. Proč jsi nedal říct?
Nic. Nic tam není, celé divadlo je prázdné. Moji muži teď prohledávají okolí. Zkontrolujte znova divadlo. O'Brien, prolezli to od sklepa po půdu. Tak teď od půdy po sklep. Sakra. Přiveďte chlapi. Hej, všichni zpátky, jdeme! Co je, Denny? Hledej tam pořádně. Dělej. No tak, co jsem řekl. Jimmy, to jde. Běžte tamhle. Světlo. Sakra. Mám jít s tebou? Ne, počkej tady. Běžte tamhle! Napravo! Tady doprostřed! Chci mít východy pod dozorem! Hej, podejte mi někdo baterku! Prohledejte tady ty truhly. A vy půjdete se mnou. Pojďte. Denny! Prohledejte každou zastrčenou díru. Máte něco? Ještě ne. Zkoušel jsi i tyhle? Ne, ještě ne. Podívám se na to. Bude vám to trvat ještě dlouho? Je tu pěkný výhled. Dávej pozor, Denny!
To mi povídej. Máš něco? Nic. Tenhle pocit se těžko zvyká. Hej, dobrou noc. Neboj, dostaneme ho.
Ještě jednu věc. Nezapomeňte, že Simon je zvíře. A jako všechna zvířata se musí někde schovat. Mít nějaké místo, kam by si mohl třeba i nosit své oběti. Denny, to je všechno, co tady máme z Wilternu. Myslím, že je ti podobná. Nezlob se, že jsem tě zbudil. Co je, Denny? Je Simon Moon. Půjdeš tam. Hloupá otázka. Máš pravdu. Angela je krásné jméno. Mám tě rád. Je to číslo 1701. 1701. Jo. Dvajte. Jo. Dvajte, to jsem já. Ahoj, Denny. Kde jsi? Jsem na cestě do Wilternu. Ale proč? Je tam. Kdo je tam? Simon Moon. Cože? Hele, nahoře je místnost. Bývalý sklad na rekvizity. Už pár let je zazděná. Vyjeďte, za půl hodiny se sejdeme. Jo, jasně. Jedeme. Denny, počkej tam, platí? Počkej na pomoc. Denny? Denny.
Danny! Danny! Ježiši. V pořádku? Musíš do nemocnice. Jo, musím.
touched all of the feelings inside me, putting the bad dreams behind me. You are my soul. V českém znění Ladislav Županič, Táňa Fischerová, Zdeněk Podhůrský, Zdeněk Dolanský, Jiří Zahajský, David Prachař, Sabina Laurinová, Radan Rusev a David Vejraška. Zvuk Ivo Novák. Produkce Jiří Beránek. Překlad Gabriela Zadražilová. Režie Zdeněk Gavlik. Pro Warner Home Video vyrobilo AB Barrandov dubbing. Thank you.